Ahoj dá, já jsem Jirka a vítám vás u dnešního videa, jsem tady u Goga na návštěvě. Ano, přijel jsem do Bratislavy jenom kvůli tomu, aby jsme natočili video. Tak se to robí! Je to trošku divný, ale je to tak. To se volá YouTube! Dneska si zahrajeme takovou hru, kterou kdy budeme potřebovat odstranit naši Ofinu, takže si dáme šiltovky a odstraníme Ofinu. Odstraníme Ofinu! Ano. Ale ne, teraz to fakt dává zmysel, nemůžeme mít při tomto videu Ofinu, protože... Protože hrajeme hru, kde si nalepíme na čelo papírek s jménem, který nám napíše ten druhý. Ne s tvojí fotkou, se jménem. Tam napíše ten druhý nějaký jméno slavné osobnosti, nebo youtubera, nebo jako koho my známe. A my budeme muset hádat pomocí takových jako chytrých věd a rozhovorů, co máme napsané na tom čele. Chytrý věd. Jdeme na to? Jdeme na to! Já se nepozerám. A nalepí mi to na čelo, čiže já to budu na čelo a nebudem tušit, co jsou. Awesome. Tak pozor. Počkej. Je to větší jeden. Dobre, dáno. Jinak by to nefungovalo. Máš to tam. Dobre. Teďko nic nevidím, ale nevadí. Čo se směješ? Zdravím vás, pane, poznáme se? Ano, určitě se poznáme. Ano? Nebo určitě vás poznám. Děkuji vám moc, že jste tady dneska se mnou. Oh, tak to jsem asi Gogo. Že keď se ko mně tak uctihodně správa. Alebo někdo vysoko postavený, ale ne. Ani jsem nečekal, že se někdy poznáme takto. Nápovedy, nápovedy. A co, jak to jde? No, kámo, jako... Hrozně rád s tebou trávím čas, fakt je to super. Vždycky je to kreativné, je to sranda, jakože... No, občas to preháňáš trošku akože s tým egom, ale inak to je v pohode. Mám to hodně, no. No jako, víš co, furt nějaká práce. To sedí, to sedí. Chtěl jsem jí zpívat. Ale ne, to nesedí, úplně, to nesedí. To jsem úplně nesedí. Zahodil, to šlo úplně do kytek. To by si nemal robiť. Já si myslím, že ani ty už ne. Já si myslím, že taky ne, jo? Jako, počkej, jestli se bavíme o zpívání. Jsou Karel Gott? Tak pardon, mistře. Kdybyste byl Karel Gott, tak samozřejmě vám doporučím jenom zpívat. Poznáme se osobně, alebo by som já chcel... Jak to mám vědět, když nevím, co mám tady napsaný asi? Ty se mě ptáš, že se Ale či tohto poznáš osobně? Já to ti nemůžu říct, ne? Já nevím! Ty se mě tady... Ty máš mluvit tam, jako kdybych byl ten člověk, tak... Já jenom mám to úplně v pohodě. No? No kámo, tak čo, ideme něco porobit, ideme... Můžem ti ukázat za Bratislavu, bude to pro mě čest? Víš co, dlouho jsem tady nebyl. Ale nikdy? Bol si tu nedávno. Často? Celkom často? Ne často, nepovedal by som často, ale občas sa tu zjavíš, tak by som povedal v tej Bratislave. A ľudia to cenia, keď sa tu zjavíš. Mm-hmm. Škoda, to nejsem teď, co? To by bylo paráda, kdybych tady byl. Ja neviem, náhodou, či to nejsi, náhodou. No každopádne. Škoda, to nejseš ty? To by bylo halo okolo toho zase. Hej, vypredal by som? Myslíš, že by sa zišlo veľa ľudí na jednom mieste, aby ma videli? No to už asi ne, ale tak jako kdybychom šli někam na jídlo, tak by asi koukali. Mm-hmm. Tady by se takový ty klasické otázky, co tady děláš a tak. Aha, takže jsem známý? Jsem jakože celkom poznám na Slovensku? Už jenom to, že jsi napsaný na čele Gogoman TV, tak ano, jsi známý. To prdele, to jsou výhovorky škaredé toto. Jako máš se dobře, no. Máš se hodně dobře a myslím si, že i já se mám dobře, jako, že to jako... Máš se dobře, máš jako, se... To já si nemůžu stěžovat. Ne, přece, já si myslím, že ne. Prostě to je... Jako paráda, že jo, to, co jsem dokázal a... teďka ten vesmír ještě do toho... Určitě, ten vesmír tam spolupůsobil najviac. Já si myslím, že... Hovna tam zahrali větší rolu. Ale vesmír je tiež fajn. Vesmír je určitě tiež fajn. Ale nepamätám si, že by si někdy s tím něco robil. Hovna. Sorry. Jaké hovna? Takže s hudbou nemám toho moc spoločného asi, že? Takhle, někdo, kdo byl asi 20 let zavřený, tě může považovat pořád za zpěváka, jo. Dobré. Všichni víme, jak to je. A jsem tu domácí, no, alebo pochádzam někde zďaleka? Akože jsem srdcem Československo? No jasně, narodil jsem se normálně Čechoslovák. Pohodě, teď víš, ne? Teď nemusím říkat takovéhle věci. Já to vím, ježiš, ale běž, mě to občas vypadává, akože já mám sklerozu Gogoplex, takže mi vypadávají občas věci, já vidím oranžovo. A já vidím jak? V pohodě všechno? Ty vidíš všechno v pohodičke, tak optimisticky by som povedal, úplně se cítíš jak král. Mhm. Bych som povedal, že akože bereš to všetko tak v pohodě. Ty krásy, krásy. Já nevím, netuším. Mám pipík?
Na rovinu sa to spýtam, ja som sa už dlho nepozeral dole, už dlho som sa nekúkal do nohavíc. Myslím si, že všetky tie buchty, co s tebou chodili a spali, tak by řekli, že jo. Okay. Tak ja mám určite pipík, ne? Asi hej. Ale nemá, mal by si mať. Neviem, aký veľký, ale máš. Máš, necháme to pri tom, že máš. A je blondiatý. Asi. Co tam ja? Už tam napsal moje jméno. Nesel by si mi nejak pomôcť? Ja som celkom stratený tým, že som sa nevidel. Kámo! Jaký hovna? Hovinkový simulátor. Jedno z tvojich najsledovanejších videí. Jo, takhle, jo, jasne. Takže ti to všetko, čo som povedal, dával zmysel. OK. Máme metro? Máme metro? No jasne, tak to je Praze, metra, to má. Ale ty im nejezdíš, nebo takhle, videl som pár fotek na Instagramu. A ľudia, akože objavujem sa aj teraz, hej? Objavujem sa ešte aj teraz, dosť často niekde. Vždycky sa zjevíš. Takže každý deň ma ľudia majú šancu niekde počuť, vidieť. Áno, presne tak, ako to říkáš. Každý deň ťa majú ľudí šanci počuť, dokonce aj keď nechcú. Aj keď nechcú. Proste pídeš v aute, bam, a najú tam je Gogo. A Evropa vie, Leoš Mareš? Yes! No, v aute mne lidi slyší, no jasné. Mám. Dobre. Taký si nežný toto. No, ja to tak nič, tak nič. Musím pripraviť a pak to tam naraziť. A tohle mňa mega baví tady to hádať. To je super hra. Dobre, ideme na to. Dobrý deň. Nazdár. Ja viem, čo ty si. Ja som aj nevedel, že takhle normálne. Inak je... Môžeš to. Kámo, akože je mi cťou tu dneska tu s tebou sedieť a nečakal som, že taká slavná osobnosť ako ty niekedy zavíta von zo svojho sveta a príde sem do môjho sveta. Jako, je pravda, no. Je už ty seš jak slavné a vlastne pritom každej ťa môže mít. Počuj, ale na rovinu, ľúbi sa mi staršia verzia teba. Tieto remakey akože stoja za hovno. Teraz som sa bol na teba pozrieť a bolo to úplne akože úplne že na hovno. Jo. Akože kedy si proste mal ten čarm, čaro, šmik, šmak, šmuk, dneska už ma chcú zarobiť a je to nemá to tú úroveň, čo kedysi. Si myslia, že keď s tebou do konceptu nacpú pár amerických celebrít? No. Ja si takým myslím. Ale ty si proste naturálny talent. Ty kedy si ti tak išla karta, ty kokos, ja si na tebe píšel. Když som bojoval a byl som... No, to moc ne. Ne? Ty si moc toho nenabojoval. Mieru ja som rád, že si vôbec rozumíme. No rozumieme si, ale myslím, že ty máš pár IQ číslic viac, jak ja. Ty si vždycky všetko vedel, ty si bol vždycky taký pohotový a vedel si za ostatných urobiť dobré rozhodnutie, ktoré nakoniec celej dedinke spravilo radosť. What the fuck? Tak ľubíš a netušíš, ale máš to fakt dobre. Myslím si, že ty to máš taky hodně dobrý a netušíš. Každopádně... Takhle, mě zajímá jedna věc. Já nevěřím, že jsou ty vlasy tvoje. Vážně? Ne. Máš je obarvený nebo fakt takhle jako přírodně? I like, akože... Ja som sa narodil prirodzene blond, ale potom som spadol do káde s peroxidom a červenou farbou. Ne, modrou. Červenou farbou, prečo? Modrou? Červenou? Modrou, prečo? Ja neviem, akú mám farbu, ja nevím hore. Ja si myslím, že si doma je dobré, s peroxidom, no. S peroxidem úplne v pohode si myslím, že seš. No. Ale takhle, myslím si to ja. Protože nevěřím tomu, že bys mohol... No, mohla. Zamotáva sa tu všetko. Takže chodím piškať po sediačky, hej? Teď si nerozumiel ani slovo. Chodím močiť po sediačky? Áno. Alebo inak povedané, som žena? Alebo inak povedané, som unavený gogo pred spaním? Áno, alebo som Jirka, ktorý si chce tweetovať. Dajte, no dobre, máme veľa možností. Deti po celom svete po tobie prahnú. To je neuveriteľné. Takže som válku zažil, hej? Ty si zažil z toho hodne. Ale je hustý, že páš pořád stejne. Jak to děláš, že si udržuješ ten krásný vzhled? Plastiky! Ano, seš takový jako celý nafouklý. Asi. Takový celý z plastiku, no. OK, cool. Trošku sa vrátime k tebe, dobre, ja si nechám uležať. Ja už som z toho taká rozpačitá. OK. Ja som taká šmula. Ty si to niekde videl? Ne, tam sa. Či som taká šmulka. Si tátka šmulka! Tátka šmulko. A víš, čo seš ty? Ne. Vždyť si to věděl teďka, ne, už to věděl.
No už som myslel, že to... taká rozpočítá. Ja si to řekneš taky. Počkaj, daj mi sekundu. Do... Víš, podľa čo som poznal ja? Podľa tej vesnice. Ty si sa na vesnice, no dobre, ja som... Som stará, sa to zdám blondína. Stará, ty si predstavuješ mu starou, ale... Říkám, pořád vypadáš stejne. Som Cameron Diaz? Ne, díky tomu, že si celý z plastiku. Tak máš pořád stejně. Všechny děti tě chtějí, prostě neuvěřitelný. Několik podob. Jsem šmoulinka? Ne, máš takovýho toho blbýho přítele na tři písmena, nevím jak se jmenuje teďka. To by bylo moc velké. Mami, nechaj mi minutu! Nechaj mi, nechaj minutu, nechaj mi říct. Děti má chcou, to je nějaká rozprávka. No to mi jasné, že to bude rozprávka. Po celém světě. Ale hlavně tě všichni děti by tě chtěli a zároveň můžou mít prostě. A já jsem myslel, že budem Hannah Montana, ale potom jsem od toho opustil. Je to už dlouho, co seš na trhu. To je... Tyjo. Ty koko, toto je primitivné, som Barbie, ježiš, sorry. Áno. Som Barbie! Barbie. To je nový Barbie. Takže diváci, posledné, finálne ohnivé kolo, Jirka práve píše, ja sa nemôžem pozerať. A vymysleli sme to, že... Budou dva lidi. A jeden bude ten, co už je mrtvý, a jeden ten, co ještě žije. Aby to bylo zajímavé. A budeme popisovat, musel popisat oba dva a uhádnout oba dva. Ty kokos, počkal. What the fuck? A budeme to robit postupně, alebo úplně že naraz opisovat? No, naraz prostě, no. Ty kokos, to je těžké, no. Bude to těžké. To je jako... vždycky mě překvapíš tím šlahom. Ne, že to musí vždycky šláhnout, aby se to... Aby to sedělo, že? Ukáž? Chtěl jsem ti jenom říct, že... Takže mě chceš chytit za nohu, hej, jsem nějaká žena. Neděláš mu radost. Prostě není to správný, tady tohle. Myslím si, že kdyby vy dva jste žili ve stejné době, teďka, tak to by, k tomu by nikdy nedošlo. Nikdy. Vy máte spoločné meno, hneď ako prvú vec na začiatku by som povedal. Obidvaja ste vlastne rovnaké meno. Nehovorím, že pochádzate z rovnakej krajiny, ale obidvaja rozdávate radosť tisícom, priam 100 000, možno aj miliónom ľudí po celom svete. Obidvaja. Jeden teraz, jeden minulosti. Obidve sto ikony. Nepovedal by som, že tá dnešná je až taká veľká, ale veľa z nás sa na tom veľmi pobavilo. Kámo, hnedka mi napadlo nieco, ale nechci to říct. Kľudne to povedz. Ak to trafíš teraz na šupu ako ESO, tak ti kokosti dávam 10 bodov. Daj, ak, povedz to, neboj sa. Ale to není mŕtvý, Santa Claus a Václav Klaus. Ne. Ne, je to dobré, to je bol super. Jako, řeknu ti to takhle, měl bys tam začít něco dělat, jinak jako teďka tě odstřehnou a půjdeš do kytek, no. Prostě už budete spolu. Ale on tě nepřijme k sobě, to se nepotkáte podle mě. Možná takhle, možná tě přijme, protože se znáte, protože jste už několikrát se spolu viděli, ale to jste museli tenkrát. Prostě dneska už... Takže jsem nějaký politik světoznámý, alebo nějaký taký vodca, aby jsem povedal, nechcem se stretnout s druhou osobou, která už je po smrti. Takže... Povedal by som, že môže to byť aj z Ruska a povedal by som, že to môžu byť veľmi mocní ľudia a jeden z nich porobil minulý... Máš pravdu, naprostou pravdu. Jeden z nich, určite to Rusko veľkou roli tam hraje. Ja, hraje? Stále? Stále, to je u neho proste to známý. Ale poďme sa vrátiť zpátky ke mne, jako, nemusíme hnedka. Dobre, v pohode, poďme späť ku tebe, poďme, nepredbiehajme udalosť. Do Česka vôbec nejezdím. Na jednoho z tých dvoch by som sa určite išiel naživo pozrieť. No bohužiaľ už to možné nie je. Ale som si istý, že by vypredal všetko všade. Na celom svete. Áno. Jasne. Všetko všade na celom svete by si vypredal, kamo, taký si ty frajer. Taký som frajer. A dokázal si veci, ktoré ľudia iní nedokázali proste a učil si trendy. To ktoré sa do dneska držia a vlastne... A takhle, a je trošku ťažký říct, jestli som ako černoch nebo bieloch. Ne, myslím si, že to je nejaké náročné, je to jasne vidieť, ale... Ne... Jo? Nemiel som s tým nikdy problémy, jo? Tak to už je tvoja vec, že si s tým mal problémy, ale už s tým problémy nemáš. To je jasné, pretože už nežijú. Je to možné. A kto je menovec tohto zaujímavého človeka? Neviem. To no práve... rozmýšľame ďalej, to je tá druhá triky čas. To práve neviem. Môžem ti poradiť, že tvoje druhé ja pochádza z týchto končín. Akože Čechy a Slovensko. What? OK. Stejný povolání. To je za mě rada. Jako byli jste na stejném místě, stejný povolání, prostě teďka jste se tam vystřídali, nebo nevystřídali, že byl tam mezi váma ještě takový jeden. No, nebudu radši. Stalin Putin. Nebudu radši komentovat. Víme všichni, jak to s ním je. Ale každopádně, teďka seš tam ty a seš prostě pro to Rusko a já si myslím, že to není dobrý.
Není to dobrý prostě. Oh shit. Jsem Fico? Ne. Ale jsi mu někdo, kdo ho má hodně rád. Ber to tak, že já nejsem ze Slovenska. A jeden z mojich charakterů je ze Slovenska? Ne. Oba dva jsou z Česka. Am I Mr. Zeman? Ano, máš pravdu, že jeden z tvých charakterů je Mr. Zeman. A ten druhý? Je takový Jekyll a Hyde. Toho druhého se můžu se ještě odhalit. Každopádně. Těž ten druhý je těž z Čech? Ano, já jsem Michael Jackson, jeden. Ano. A druhej, kurník, nemám zdání. Prostě, já jsem... nevím, jestli jsem Michael, anebo Jackson. Ale asi Michael, když to má být člověk tady. Michael. Místný. Čiže Michael preložené je? Michal. No. Půjde, čiho. No, dobré. Kdyby ještě jsem žil, ta druhá polovina, tak zpívat spolu? Tak to by som veľmi, ja by som dal všetky svoje peniaze za to, aby som to videl. Ďakujem. A mohol mať na svém channeli zavesené. Ďakujem. Fakt? Bolo by to, kámo, bolo by to rozhodne prekvapujúce duo a určite by si si podchytil aj mladú generáciu. No dobre, späť ku mne! Takže druhý bol v minulosti v Českej republike alebo mimo? Áno, taký. I mimo. Ale proste on všude cestoval potom, když už mohol a... Havel? Je to tak. Dobře ty. Oh, damn! Tak super, ale tak to si spojil tak... No, neviem. No práve, nebo nasal som dal lidi, ktorí... Ktorý je úplne super uznávaný a... Aha, tak. A tak. Ne, v pohode. A ja mám také teda niekoho, kde je super uznávaný, Michael Jackson, a pak niekto, kde je... A tak. Jo, a je to Michal... No? Neviem, kde je Michal. Ešte mi poraď. Ale... Čech, Slovák? Počúvaj, dneska sme ťa spomenuli. Dneska sme ťa spomenuli a veľmi sme sa smiali pri tom, keď sme ťa spomínali. A pomáha ti s tým rodina. S čím mi pomáha moja rodina? V podstate všetko za teba robí tvoja rodina. Ty si iba ten herec, ten aktér, tá tvár, tá šišľavá tvár celého projektu. Dota je pro malý decka, League of Legends to je pecka. Daj nám prosím ťa copyright na toto video. Je to náš viral maker, Miša, ja milujú Minecraft a LOLko. Ty spojil z dva takovýhle. Michael Jackson a Michael Minecraft. Okej, ja dúfam, že sa vám tohle video líbilo. Určite áno, ak ne, tak ja tam idem. Pokud áno, tak jediný, jak nám to už dá vedieť, nejlepší spôsob je... Hoďte lajka, určite sa tešte na pokračovanie, keď sa vám to bude ľúbiť samozrejme, lebo nás to baví. U Goga jsem že Temrkovou ty tam taky video, točili jsme... Doplňovali jsme slova! Doplnil jsem slova. Ano, krásně se to urobil teraz. Dobre. Tak, jinak nás můžete sledovat i na Instagramu, protože Gogu už má followerů dost, je to již neodebíranější Čech. Keď si predtým to pozrite, moje video se zasmějte teraz. Protože Gogu je neodebíranější Čechoslovák na Instagramu, tak jemu už ten follow dávat nemusíte a stačí, když ho dáte pouze mě. Ne, okej. Okay. Dobrý, děkujeme vám moc, že jste se dívali, mějte se hezky a zase nějakého dalšího videa. Čau tě! Wow, čau, čau.